Dobrý večer, vážení a milí diváci, máme tady další streameček z Darkest Dungeon. Pochopitelně jedničky, dvojka ještě někde čeká v zákulisí. Hlavně podívám do Epiku. Nějaká nová ošklivá zlý případ. Nějaký nový... Nový datumeček, dostupné tento rok, tak to je krásné. To jsme všichni chtěli vidět, já to přijám do wishlistu. No, tady krásné video, které nic neříká. A děkuju Jurince za 35 tisíců resap. Páni, to už je dlouho, je to dlouho, strašně moc. Já tě tady strašně rád, Jurinko, vidím. Doufám, že se máš dobře. Ahoj. A Martin je tady taky s námi. Dede, dobrý den, ne, to je Darkest Dungeon, jasně. Děkuju, také 35 měsíců. Ruku v ruce, vy dva. Krásný večer všem, ano. I já přeji krásný večer. Takže zatím tady žádné nové informace nejsou. Trailer, který je u hry, je nic neříkající, jenom nám ukazuje postavy, které už tak dobře známe. A vlastně neříká nic jiného. Abychom ho i pustil, ale nemá to smysl. Ještě by to mělo být early. Early access, takže zatím dvojka nic neříká. Jinak dneska je na Epiku zdarma NBA. 2021, to není asi nic, co by zajímalo mě, ale někteří z vás třeba nepohrdnou. Takže Danielo, ahoj, dobrý večer. Zahru se mnou tady schází pěkně, takže čekáme na dvojku pořád. Čekání na dvě. Čekáme na dvojku a na pana Chvojku. Já vůbec nevím, jak jsme dopadli minule, už jsem opravdu dlouho nestreamoval tuhle hru. Nebyl cas. Teď už i čas je mým nepřítelem. A nebudeme hudrat a skuhrat a pojďme se podívat, co nás tady vlastně čeká. Tenhle srap? Já nejsem srap, já... Jo takhle, aha, on to myslel jinak. To je tady ta korunka. Vlastně není špatná. Pokud by nám kasla pochodeň, tak bychom... Ale to si celou neberete, to bychom museli mít tak pět pozic na to, na setky, abych si tohleto bral sebou. Takže prostě tady žádného nemáme, máme tady nějaké klasické... Takže já budu muset do té parhokatiny. Chca, nechca. Budu muset do pahorkatiny. Že tady to je sněď a tady ty dvě to je krvácení. Takže aspoň jdeme, vezmeme třeba Lipeka. Lipeku, pojď. Vezmeme Trachtu by se mohli vzít, protože ten má taky rád takové ty krvácivé dovednosti a radosti. Kolikátka to je? Počkej, to je trojka. Kolik máme peněz? Nic moc? Bída. Prachta, ten má nějakou nemoc, co to má? Závrať, to nám asi úplně nevadí. No, jdeš po horkatině, pozor na to, ale co teda chceme? Temná koruna, nebyla špatná. To plus 15 ochranu pro vzrůdu taky není špatný, myslíte, že bys to sama chtěla vysloužit, Bobe? Co říkáš, Bobe? Ten by si tam mohl naskočit. Takže Bob ten je první, druhá, Trachta třetí, pozor na to, Lipek může být klidně na poslední, když už na to přijde. Ale se Zrudou asi nechce jít, jakkoliv ale chce jít vlastně, tak s kým to nechce jít? Ale počkej, já jsem vybíral samé dvojky, že? To je docela odvážný chlapec. On by tam mohl ten Hambalan na tu čtvrtou pozici. Já tam tu cetku pro něj brutální. Pop mrskač, je to sebe, přímo sebe mrskač.
Nazdar Image. David Říká říká, doufám, že dvojka bude, to ví, že bude. Kdo by takovýhle zlatý hrnec nechal ležet někde v trávě? To nedělá. Zrůdo, zrůdo. Jo, takhle. A, tak děkuji, Rinko. Vidíš, to máš pravdu. Proto by to bylo divný, že s ním Ostrouhám chce jít. Takže jo, to vlastně není Zrůda, to je vlastně Semrskač. A Zrůda vypadá jak? Pro boha, ukažte mi Zrůdu, tady myslím, že minulá byla, nebyla. Ne. Jo, máš pravdu, já si to pletu. A já tady Zrůdu ani nemám tím pádem. Aha. Aha. Aha, my máme Zrůdu. Máme Zrůdu. I Hambalada jsem přišel se svým resumem 34. měsíc. Děkuju moc za takovouhle dlouhotrvající podporu. Pochopitelně nejenom Hambaladovi, ale i Junince, Martinovi. Vidím tady Danielu také. Děkuju moc, díky, díky. Takhle, takže oprava, takže sebe mrzkaš. Takže se mrzkaš si pro Zrůdu jít nemusí. A počkej, tak mu dáme nějaké ty věci na... tohle může, tohle nemůže, může, velení. Bude spíš takový buffer jenom. Bude vyloženě debuffer a buffer. Tak. Trachta bude, to točím je doteď, to znamená streamer. A ty budeš dělat toto. Držit spojence, asi si myslím, že je fajn pořád. Mínus ochranu potřebujeme ovšem, přátelé. Bude mít léčení, to by bylo docela napitel, pane stavitel. Tak aspoň tobě ho dám. A ty budeš mít léčení vlastně. Vykrvení, pro boha. Ačení by se mohli dát aspoň tímhle způsobem, to nemá otevřené, tak já mu to otevřu. Se peníze půjdou do kelu, ale to se nedá nic dělat. Bobe, pojď sem. Hambalada to má na max. Lipek, ten to tam... Tomu to ještě, počkej, 130. Teď to bude mít kolik? 140. Trachtěvič. Tohle asi nepotřebujeme, žádné závěry tady dělat nebudeme. Takže to by bylo toto. A je to jaká je to? Střední, to se mi nelíbí vůbec. Ale asi si vezmu toto. Tohle by nemuselo být špatné třeba. Nazdar se repejtne. Zdravím ještě jednou všechny fanoušky a příznivce hry Darkest Dungeon. A hlavně pečka, já jim dám ty cetky, hlavně to nezapomenu, to bych se musel praštit do hlavy. Takže, muž bez zbrani má tuhletu velmi vzácnou cetku štít strážce na čtvrté pozici, má 10% k ochraně, 50% přijatému léčení. Což mu úplně nejsme schopni poskytnout, ale má hlavně 10 únik taky na této pozici. Tak, podíváme se, co můžeme dát Trachtovi, ten tady nic nemá. Nuzák jeden. Určitě by se mohli dát toto. Když, ale proč vlastně ne? Snížená dolnost vůči sněti. To není příjemné, ale můžeme mu zvýšit zdraví. Nebo ochranu únik. Kolik máš únik? 20. 30 únik. 30 únik, to vypadá jako něco, co jsme schopni být naprosto nedostižními.
Tady máme 20% poškození. To bych asi poskytl, když tam to léčení máme zastoupený. Tohle to nepoužijem, ale tohle to možná by nebylo špatný. Ještě 4 únik mu dá, měl by 20 plus 1 rychlost. Dobrý. To mám pro tebe, máme tady límec oživení. No tohle není při, ale počkej, takže změna. Plus 2 rychlost, to už je moc, dáme maximální zdraví. Tak to je rychlej sám o sobě, ale dáme toto. A dáme toto. Jdeme lépe léčit. Takže máme všichni. Jseš připraven? Já tam nevidím. Nejseš připraven. Já říkám rovnou, nejsi připraven. Ty jsou nad pozemští nebo ne? Sakra. Na to nemůžeme spoléhat, ale. Asi bych to nechal takhle. Teď ten sám tam přímo hodí. To je parádička, úplně dokonalý. Nesvatý, a co jsou ty rostliny, takový ty. Ježišmarja, hlavně kosti, Michale Švíde, to mi ani neříkej. Přeješ si se profesionální průchod, ale to asi se nestane právě proto, že nebudu mít kosti. Mám jenom 25 tisíc a teď to musím přijít s nějakými penězi. Já vím, že strašně utrácím. Ale to se prostě nedá nic dělat. A my se teďka v dungeonech utrácím, to je pravda, no. Takže převážně druhé týry půjdou do této veteránské střední úrovně, to může být možná problém, ale já to risknu, já to zkusím, protože přátelé, já musím zásoby. Já prostě si dál nemůžu odpustit toto. Zase utratím strašný ranec, ale. Já si tady zase dám tu Wikipedii. Černost tady asi není dneska, že jo? Asi ne. Já jsem koukal včera ten... Days Gone? Tak opravdu ten pohyb těch postav vypadá zajímavě. Nikdo ho... opisal jako ten realistický pohyb, a mně se to moc nezdálo teda. Jenom podívám, jaké tady jsou ty Kiri. Kiri to byla taková žena, tu asi neznáte. Tak, vidíte, že příprava opět trvala minimálně 10 minut, jak dlouho streamuju? 15 minut. Field, to je ono, ne? No, rozhodně nás čeká pár výprav s Lexionou, protože potřebujeme peníze, takhle to dál nejde. Děkuji Ordelovi za follow, vítej v Morpartě, užívej si streamy, tentokrát ze hry Darkest Dungeon a Falloutu 4. Která mě baví tolik, že jsem začal hrát ještě jenom build za kamerou. A je to teda bomba bombastická. Půjdeme sem, protože nevím, jestli tam není nějaký souboj.
A už tady máme první souboj, nechvalně známý souboj kurýrový. Takže počkej, jak to můžeme udělat? Takhle, tak udělám toto. Na to se musím zvyknout, odolnost vůči krvácení, dobře, to já chápu. Ale 16 bodů, jasně, hovoří jasně. Snížení rychlosti, to nám garantuje další útok, doufám, tak. A bohužel jenom na druhou pozici můžu útočit. Ale já udělám tohle. Dobrý večer, Ordeli, zdravím tě. Únik, výborně, skvěle, tady by ty úniky měly dneska padat. Výborně, jeden únik za druhým a to nemá trachta nejvíc. Ohoho, zmiz ty zrůdo. Zrůdo! Je to zrůda, ne, to je tenhle zrůda. Sakra. A ten se mi posunul, tak ale můžeme tady stres. Počkej, já jsem chtěl stres, no tak to je jedno. Ten tam četl, no to je jedno. A další mrtvola, výborně. But to the pit. Mám to sbírat teď? Já vlastně musím, tady nic jiného není. A pěkně, pěkně bystíčky, bustíčky. Tady bude, a tady ten divočák, aha. Tak vítej, chlapče rozmilý. Devastating Bloat. Tak tady se budeme radovat ze všeho. Dáme jim toto poškoze, tady ten debuff, výborně. A teď už bychom mohli... Krvácení 17, krvácení 40, já ho potřebuji rozkrvácet, to má 98 života. Ale nejdřív si pohráme tady s těmi zádu. Výborně, kritický a doufám, že krvácení, paráda. To je 10 bodů dole. Mám si 5 kol. Nazdar Lipeku, ahoj. Neřu na vás moc, já to mám asi moc u sebe ten mikrofon a mám to docela nahlas. Slow death. A teďka bude úder, ajaj. 14 bodů. A to je dobré, to se krásně vyléčíme. Já můžu ještě udělat tohle. Chci udělat toto. O, únik, to je nepříjemné. Já se nemůžu... To ještě není 40%? Aha, není. Dobře, nevadí. Tak to není dobré, to jsem dal tu obranu špatně, já myslím, že to je 12 bodů, že to je 14, 40%. Nevadí. Budeme s tím pracovat ještě. Devět bodů poškození za kolo, to je paráda. Pokáže to na Lipeka, ten se bude léčit, to je pochopitelný. Nemůžeme dovolit tady moc plýtvat tím životem. A 50% léčení dolů, to možná ani nemá smysl. No, ještě dvě kola, máme ho. A tohle jsem neudělal dobře. Já myslel, že to vychází a nevyšlo to. Já myslím, že to je pod 50%, ano to je. 19. Zabij ho. Nazdar jutro, čau. No léčení nemáme, takže budeme muset tady lovit nějaké příšerky a... Tohle byla obrovská chyba, podle toho se potom odvíjí i ty dungeony, protože tohle to byla chyba, přátelé. Jsi tady nepředěl dovednost, ale že já jsem tady měl mít... Ne, u tebe ne, u tebe. Tohle. Okay, takže počkej, tohle ti. To je stress heal. Nevím, jestli to chci vůbec dělat. To procentně 20.
o tam vyléčí 20, když tam dáte sice na vodu, tak 30 bodů. Tak pro zajímavost. Abych si vůbec mohl dát teda jinou dovednost, protože tady mám snížené to léčení o 50% a to není úplně, úplně ideální. Naopak, ale můžeme chromovat. Myslím, že by nebylo špatný. Bez toho léčení je to vždycky peklo, pochopitelně, co si budeme povídat. Nature herself, a victim to the spreading corruption, malformed with misintent. Aby to bylo trošku křížem krážil, abych se mohl taky... No já vím, no. Ne! Já jsem všiml doleva, co tam kecají a zmáč jsem to, no. Tak dobrý, no. Tak super, tohle jsem přesně chtěl. Finding the stuff is only the first test. Now it must be carried home. Tohle jsem přesně potřeboval, takovéhle chybky drobné dělá. No drobné, nedat jídlo je docela velká chybka, zvlášť v dungeonu, kde toho jídla je dost a dost. Tak výborně, teď teda jsem snížila léčení. A kolik kol? Na dvě kola, tak to by se měli nějakým způsobem zvládnout. Nazdar Doufuo. Máme si nějaké ty různé buffíky. Máme tady toho dost a dost. Tohle není dobrý. Tohle vůbec není dobrý, naštěstí jsme docela flexibilní. Až teda na trachtu. A pochopitelně mě tady odpadají ty bonusy z té setky, takže to je nepříjemný docela. Takže rychle pryč. Až takhle jo? Tam jsi to až vyrazil? Tři ze tří, to je příjemný už. Tady já děkuju, děkuju také za projev věrnosti a děkuji. Třetí měsíc resám, díky moc. Tak jsem rád, že jsi neprchl a že jsi tady zůstal s námi. Já možná dám obnovení. Minimálně. A začne to tady sekat. Tohle si necháme jako lahodníka nakonec. To jsem potřeboval, výborně. No tak až takhle ne. A on umře možná. Pozor! Tady nám někdo umře. Tohle jsem nepotřeboval zrovna. Dobrý, tak vyšlo to jen tak. Ups. Takhle jsem to nepotřeboval, přátelé.
úžasný zvuk, tohle úplně miluju. Taky potřeba posunout. Pěkně ale, tady všichni vyvádí. Ale 7 bodů není moc teda upřímně. Pojď mě trošku přeházet. A takhle ne, ale jo. To je debilně. Počkej, to je takhle nejdřív. Ne, to je obnovení. Do prdel. Já dneska dělám chyby, ale... A jsem se to měl vysrat. Děkuji za lesbuřinek. No jo, protože já tohle nemůžu použít. Proč? To už je 4, tohle je 40 jako blázen. Takuje se to nebo ne? Jo no. No je to napínačka. Ježišmarja, běžte do pryč. Tady ty kosti si strčte někam. O, to je jaká malinký? Aha, tady vyvádím. Já se omlouvám, já jsem teď propadl panice úplně. Skoro jsem byl naštvaný, ale tady to je parádička. Nás čeká jenom tohleto, tak to je dobrý. Já jsem rozlítaný z práce a jsem úplně z toho rozbříkaný. Tak. Ale vyhoď. Peníze nepotřebujeme. To chvilku to bylo. Já potřebuji peníze, musíme něco udělat. Match is struck. Ne! Oni neskouší. Pěkně unik Lipek, chválím Lipek, pěkně. Aha. Ale tady první průzkum. Ale. Já jdu sem. A pak se vrátím. Doufám, že přežijeme. Se úplně zapomněl, že tady máme toho s tím kýjem, toho divočáka. Pro boha. To jsem vyrazil jak na procházku. Jarní přírodou. A úplně jsem zapomněl. Tohle to můžu použít jednou za bitvu, nebo jak to je? Proč jsem to nemohl použít? Dvakrát za bitvu. Já to použil dvakrát? Jo, vlastně já to použil dvakrát. Pravda jest, pravda to jest. To si musím dát pozor. Semít nemusíme, takže já půjdu úplně v klidu sem. O, ty jsi mi tady chyběl. Na sebe výstřel zblízka. Jak když chlap chlapa stříská. Tak, všichni pěkně postihy. A ty budu asi léčit, nebo takhle. Já to nemůžu. Tohle je mrkev. Ale pěkně pod žebírka, úplně slyšíme, jak to praska. A hezky. Tak už mám radost z toho zase. Když to tahám někdy vy to. Musíš jít na noční, tak ať ti to uběhne. Měj se hezky, čau. Já už to dneska uběhlo. Děkuji za to všem božstvům, které existují. Ale unik, jo, tady zkoušíš uniky, trojkový uniky na mě zkoušíš. Tak já taky zkusím uniky.
Jak se máte jinak? Co hrajete pěkného? Co hrajete? Pochlubte se nějakou pěknou, zajímavou hru. Tak to tady ještě trošku porozdovádí. Krásně čtyři úniky. Tady jdeme na úniky jako blázen. A výstřel, ne, dash bičů. Dash bičů. No to nám to sámo se povedlo. Buďme k sobě upřímní, to se nepovedlo. Tam ty úniky moc zapracovali. Kolik máš? 5 a máš 6 bodů, pochopitelně. Jinak. Já to udělám takhle, ale. Ta bonus je zdarma, tak vzpomínáš. Tohle to jsem nikdy nehrál ještě, mimo co jde, ale nehrál jsem to. Můžeš to jinka, no, pokud je to pochopitelně něco rozumného. Pana, jo, tak Sir Payton asi hraje Fallout 4. Já jsem rozjel včera ten meal build, jo, a já jsem tam hodně do štěstí. Mám tam hodně do síly. Ježiš, taková je ta druhá, ne příliš mnoho bodů do života, a zatím mi to jde docela dobře, takže nepotřebuji další život. A hodně jsem si dal do, no hlavně do toho štěstí. A tam jsou nádherný perky. A včera se mi podařilo zabít toho, dokonce toho prvního páreče na třetím levelu, takže parádička, je to krásně. Úplně jiný hraní je to. Slowly, gently. This is how a life is taken. Tohle je trapné, ale to budeme muset léčit. Tohle ne, tohle taky ne. Tohle jo, tohle budeme taky muset léčit, sakra. Mám tam to obračování, možná bych to měl použít, ne možná, ale určitě. Nepomohlo. 5x4,20, výborně. Já vlastně přidává stres tohle ten Tulda. Asi sám o sobě, takže. No, šišmarja. Když se někdo zbláznil. To už tam máme, že jo, ale je to nevšední, tam by se dalo hezky prodat. Potřeba vyspat už. Já bych se mohl vyspat, co? Co říkáte? Já mám pocit, že nemám nic proti přepadení, to mě docela rozehřívá. Huddled together, furtive and vulnerable. Rats in a maze. Asi nemám. Nemám. Ne. Tady nemám plně. Já tady nemám silné bojovníky. 10 únik je boží. V tom vůbec nebudeme uvažovat. Patnáct ochrana plus 15 poškození. Tohleto. To je pro všechny. Kolik mi zbývá? 4, jo? 4. Ten společný. Tohle taky pro všechny. Zabrání, mám to tam, mám, vím, ne. Až, jo, dokonce mi tam redaktu spíše. Já jsem točil jenom ze dvou třetin. Tak výborně, tak na poslední chvíli.
jsem si říkal, že to musí aspoň něco mít. No, ne, než by musel, ale měl. No. Patina kol. Já tak juku na ten odkaz. To je pěkný. Pěkný, pěkný. Hezký no, tady to je taky hezký koníček, to já vůbec se neodsuzuju, pochopitelně. To má něco do sebe. Takže hele, přežili jsme, jsme v pohodě a jdeme na tady ten souboj, doufám, že to je poslední souboj a pak se ještě musíme vrátit do té tajné místnosti. Lopatu, lopaťáka tady použijem. Pěkně, velice pěkně. Vyhodím jídlo. Zjí to divně, ale vyhodím jídlo. Ale to je nepříjemné. Taková velká ektoplazma je vždycky nepříjemná. My jsme se měli zbavit jako první. Ale já mám pocit, že krvácení takovéhle ty srandičky nebudou vůbec zbavit. Tohle bude mít problém docela. Docela bych řekl, že velký problém. No, 95, 110, jak to, že mám jenom 110? Já si měl zabít nikoho dalšího, jenom tu ektoplazmu. Což jsem teda porušil tady tím, že jsem dařil sem, ale to je v pohodě. To nám bude trvat ještě hodně kol. No, to je fajn. Šestkrát tři je 18, pěkný. Takže pouze tu ektoplazmu, nic jiného. Vody, to je bíl, ale má poškození. Sněhem, to asi jedem. Tak krvácení, no tak sám kraviny, dobře, ano. Já jsem byl v práci před chviličkou, přijel z práce, tak se omlouvám. Já jsem lehce retardovaný. Pěkně, Lipek. A teď už by to mělo být bez problémů. No, bez problémů úplně ne, ale... Jak to plazma zemře, tak budem v klidu. Označovat si mě můžeš, jak chceš. A to tam nemám, to se mi nelíbí, už nemám žádné léčení. Odolnost, výborně. Tak, nepříjemný nepřítel. Nám tady můžu dělat v krátké chvíli. Velice nepříjemnou partu dvou takovýchhle zabijáků, anebo případně tří, čtyř. Pohlídáme si Lipeka, ten je na tom teďka nejhůř. To je zajímavé. Nepříjemný. 10 bodů. Já už se nemám čím léčit. Ještě dáme musíček. Aha, tak jo. As the fiend falls, a faint hope blossoms. Nazdar Magnáte, ahoj. Confidence is a slow and insidious killer. 370...
Ajaj, ještě tady máme jeden souboj. Dva souboje dokonce, nepříjemné, velice nepříjemné. Dva nebo tři body života. Máme sice ještě jídlo. To je nepříjemná situace. Ta cetka nestála za nic skoro, já přemýšlím, jestli neodejdu prostě. Ještě bychom to neprodělali. No, finančně asi jo, ale... cetek a všech tady těch možných... Aha, já to udělám takhle. S tímhle jsem víceméně počítal, to mě zachránilo. Jak? Teď máš sníženou rychlost, jak to, že hraješ? Výborně, výborně. Ale potřeba bych tady ty zlikvidovat, ty mají tu sněď nepříjemnou. Impressive. Třice diváků, vy ďáblové, já jsem se dlouho nedíval a co se tady děje, došlo k něčemu. Ale tápavě švěháte, ale to se to nelíbí vůbec, jak tápavě švěháte. Vydám zase únik. Ale ty si nedávej únik, ale to není hezké od tebe. Děkuji za raid od Disance.cz. Děkuji, vítejte. Disance.cz, výborně, děkujeme. Máme tady další léčení, ale už poslední. Ale už to prostě nepůjde. Ale to je nepříjemný zásah, tohleto. To je 10 bodů života. Lipek je v ohrožení. Další sněď, výborně, 20 bodů života. Kolik má? 7. To je špatný, to je hodně špatný. Lipeku právě si umřel. Vydržíš jedno kolo. Jste svině. Já se na ně jak útočí na jednoho. Neútočte. Asi nemůžu útočit takhle. Tadle zemře, ještě tohodle, no. Neútočte sem. Kolik máš života? Jde to? Já už asi nemůžu, no, ještě můžu takhle. Výborně, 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 to nějak přežijeme. Má krásný únik, krásný únik. 36 únik, to je radost. Další buffík, kolik už toho máme? Ohohoho!
Plus 60 únik, plus 13 kritický, plus zase poškození. Ke stresu mínus zase 12 přesnost, plus se kritický, proboha. Proboha, a další 7 kritický, když je zdraví po 40, no tak to je neskutečný. Tak, ať toho není málo ještě. Výborně, a je po něm. These nightmarish creatures can be felt. They can be beaten. No, do dalšího souboje půjdem. Hodně málem života. Bohužel to není náš. Jo, vlastně tě ještě mám jídlo. Tak aspoň takhle. Na těch 40%, aby jsme se mohli vyléčit. Jíha. A brilliant confluence of skill and purpose. A tady sběratele duší, se nemýlím. Hajzl. Tak nám tady začne takové malé peklo, jsme na tom úplně ne dobře, no. Takže debuffíček, aspoň něco. A možná bude naše tak to je špatný tohle. Masterfully executed. Či je pochopitelně na něj, to je jasná věc. Jedno poškození za kol? No to je špatný, jo. Tohle bude špatný, přátelé, tohle bude hodně špatný. Pěkně. A strašně moc života, ale hajzlík. Zase se posune. Ale tohle by sem nedávej, toho sem nechci vůbec. Možná z toho vycouvu, tady z toho dungeonu. Nevím, nelíbí se mi to. To je velice špatný.
Dvě kola je po něm. Tak příští kola je mrtvej, ale... No, není. 14, ty cheater. Cheater, hrozný cheater seš. Oj, že jo, 50. Jsme mrtví. Lipek je mrtvej. Naše první mrtvola, přátelé. The walls close in. The shadows whisper of conspiracy. I přes ten veškerý únik, co tady máme, šílenství. Tak si polip. Třeba být nebezpečný, jo. Teď už nic nedá, teď už nic nedokáže. Tady útoč, na tohodle. Jeli mané. Já jsem to chtěl dohrát, tenhle dungeon. To je škoda. Dohraju ho. To je úplatek, či co? Jen pár kejklí mi nabídl. Já kašlu na to. Oh, já mám života. Ježišmarja, jdeme dál. Jdi do prchníka dubovýho. Je to, že už hraješ? Jsem ještě nehrál, ty už hraješ, ty blboune. Dobře, jenom berte. O, takhle zase ne, ale... Injury and despondence špatně. Set the stage for heroism or cowardice. A brzy tě neotravuj, vždycky to má háček, to víš, že jo. Dopředu, sakra. Mám jenom dva útočníky, to není dobrý. Dobrý.
Ještě proč to hraju vůbec? Já jsem mohl vlastně na ty spory, no jedové no. A to je taky napr. Dobrý unik. To je peklo, proč jsem lesl tyho poslední místnosti, no to je poslední. Nemám žádný léčení. Já nevím, tak teďka jsem zmatený, na koho mám vlastně útočit? Výborně. Dobře, dobře, dobře. Pojď tak. Jak? Jo, ty seš magor. Dobře, dobře, dobře magore. No, tak já tady krvácej všichni, z toho si nic nedělej. Já vím, no, já právě tady celou dobu zvažuji, jestli mám zabíjet radši ty psy nebo radši jo, protože je mi jasný ten blít, no, ten mě tam vlít ten blít. Tohle ten je za 3 kola dole. A ten je za 2 kola dole a dobrý, no, tak to bysme měli. Pěkně, tady je mrkev. Ne. Už je proč to hraju. Nazdár. Markevare. Už vím proč to hraju lidi. Právě pro tohle, dokázali jsme to. Ghoulish Haros, hele, a já jsem z toho úplně vyřízený. Nevím, že nevím, co mám vyhazovat a co ne. Díky moc za podporu. No nevím. A jdeme si pro nejsladší odměnu, pochopitelně sem, snad to zvládnem, snad tam nebude nějaký přepadení, já už nejsem na další boj připravený, upřímně. Jo, to je bomba takových věcí, ale co s tím, jídlo vzít, jídlo vzít nemůžu. No můžu teoreticky. Jestli mi přijde dvakrát, ale tak nevím. Je dost daleko, že jo? Bezloučí. Šeptání. A klíč potřebuju. Teď žádné přepadení, nic takového se nesmí stát, jinak končím pochopitelně, tam klidně ty cenosti nechám. Do prdelky na fialky. Na to. Jsem to chtěl už přes dvě. Divočák. Já jsem ale zapomněl, proč tu hru tak rád hraju. A vlastně proč nerad? To je hrozný, co to je za příšernost, rád a nerad. Tak jsem si dneska aspoň trošku zanadávali, trošku jsem popustil páru.
To je hrozná hra, proč to hrajete lidi? Přicejte se, proč to hrajete? Vy co to hrajete? No, bez toho jídla, který jsem nazbíral cestou, bylo to hodně. Bylo to na česnačku. Bylo to na česnačku. Jasně. Ale s tím jsem počítal. Old Lipek to odsere. Bouřliváček. Ten má myslím dokonce jediný negativní, ne? Tenhle ten. Tím jsme počítali, no. No tohle už mám. A tak tohle to bude, ale to je sazenice tohle. Hoj, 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 nazdar kopr. Jak to píše Eraktus, no. Přesně jak jsem to prožíval teďka. Když všichni uhýbají a dají ti kritiky a ty máš to instalovat, anebo ta situace, kdy to zandáš, ty špatný situace, tak to je super, no. Prohnul se za to, když mě to udělá na streamu, jo. Vy jste masochisti lidi, masochisti. A já jdu domů, ale já už tady nechci být ani chviličku. Tohle jsou hrozný dungeon, nesnáším tohle ten wield. Ale pojďte se těch prachů, to bude neskutečný. 21, čekal jsem, jo. 27 800, téměř. Ale těch surovin, pojďte se, tam skáče jeden RB, kvěle druhého další, 6 jsme vyhráli tady. To je neskutečný, 33, 34. 42 erbů dohromady. To se jen tak nevidí. To jsem snad v životě neměl. Ty znal Karmínko, ty hraješ prokletí, jo? No hele, ono to je jiný, já jsem na to koukal minule. I ty dungeony jsou větší, se mi zdá. A je to pochopně těžší, ale... Počkej, Karmínové prokletí se dá vyléčit. Roboha, teď už se mě ptáš teda, ale po dlouhý době moc. Jste schopni to někdo zodpovědět? Jak to tam vlastně bylo? Jako takhle, myslíš, jako ve hře, to, jak se to rozprostírá? No já myslím, že se to nedá úplně vyléčit. Možná kdyby si zabil tu barona nebo baronku na konci. Já už se nepamatuju, přiznám se bez mučení. Ale tady trojkaře, samé trojkaře už. Děkuji Lipekovi. Blbou nově, že to dodělal. Protože v jednu chvíli, to je pěkný, jo. V jednu chvíli jsem myslel, že nás to zničí úplně. Kutil se zbrojemi, no to nevím. Ale Karmínkový prokletí se dá léčit, ale teď člověče nevím jak už. To bych se musel někde podívat sám. Já jsem to odehrál, to už je dlouho, to už je dva roky. To je dlouhá doba, upřímně. No, zkus to pogooglit, já už se teďka taky nespomínám. No, tady budeme potřebovat léčit. Nemůžeš? Můžeš. Počkej, je to levnější, nebo co se tady dělo? Nebo je to naopak tady, levnější? Aha. To je levnější. Takže počkej, co to bylo za... Dál pokání dostupný, jo, 50% transcend a klášter, jenže tam sedí ten blbec zase. Ty seš prapák. Pojď. Ty nemůžeš. Dobře ty. Taky, Trachta pěkně za 2000, to si o sebe myslíš, ty frajere? With enough ale, maybe they can be inured against the horrors below. Jinám za 2000.
A Bob vypadá, že sami nepůjde příš, minimálně do výpravy. Máme tady bose, co to je vůbec za bose? Přeschlá babizna. Jo, tak zabít bose, díky. Takže kdybyste nevěděli, tak karmínek se dá léčit zabitím jedno ze tří bosů. Vidíš, já to zapomněl úplně už. A pak můžou být identifikováni, no, to je pravda, no, to je mazec, to je hrozný. Ale to je cetka, jestli se nepletu pro darebačku, ale ano. Ale to já nechci, tuhletu. Zrůda chudák tady někde vyčkává. Bojí se asi, že bych na ní šlápnul nějakým. Ale tady je. No, to bychom si ho mohli vzít. Ten takovej, protože nic se neděje. A hlovce lidí má dvakrát, že jo? To už asi nebudu dramatizovat. Ale co, jak to vlastně, počkej. Výroba zbrojí úroveň 2, jo? Tak se na to jdem podívat. In the end, every plan relies upon a strong arm and tempered steel. Jo, ještě mistrovství v instruktáži. Ajajajaj, tak to je tady, že jo. Kde pak jsou obrázky nějaké pěkné? Mohli bychom udělat nějakou farmicí. 40 000 je fajn, ale nějakou farmičku. Obrázky. To nejsou obrázky. Tady jsou obrázky. A to já sem jít nechci, ale... tohle to je, proto je předka, 50% zkušeností, no to myslím, že úplně, to ani nechcete upřímně. Nechcete, aby vám všichni zkušeně lítali jako blázni. To je blbé, no, já bych potřeboval. A dva obrazy, to zase nepoletím kvůli dvou obrazům. Tak se nějakou lehkou. Počkej, ale jak je na tom vůbec Lexiona, to je na kolikátým levelu. A chci Lexionu poslat do toho. Do dánižníku. A mohli bychom si tady naflákat zase nějaké lepší ty. Kevary na jedničce chudák, ten vůbec neví. Minule jsme šli zátoku, že jo, tady s tou partou rozehranou, naschledanou. Vyšlo teoreticky McMrkev. Já bych tam chtěl TikToka. Ale potřebuji někoho silného, že jo, který bude dělat bejka. Je to teda zvláštní, že těch hřbitov je prázdný. To nemohu říct, ale... To není dobrá sestava, ale... Na druhou stranu ta sněď tady bude dělat divočárny. Tam to dobře, sněď, tady je krvácení. Na to světě není. Statik z zátoky, výborně. Fobie z zátoky. Co je tady?
Well, they're both fine. To nebylo špatný. Vore, bychom otevřeli toto. Nebo je to dost? To dost. Tak, to je toto, toto, lexionka. No, tady žádný pohyby nechci. Jo, a ještě teda si můžu vylepšit toto. A já zase utratím peněz. Tě nemůžeš, a kamer taky nemůže, že jo, jasně. No tak počkej, když ty nemůžeš, tak dáme McMrkvy. Ale prd, já se to pořád pletu, to já nevím proč, ale pořád to protáčím. TikTokovi. TikTok, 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 TikTok. Prostě můžeme utrácet, to utrácení není jen tak nahodilé, tak pokud nám ten hrdina neumře, zatím teda máme hřbitov prázdný, to jsem to zakřik, teď mě dožene karma, neskutečným způsobem. Ale co chci? Chci asi tohle, ne? To je dlouhá, to nechci, krátka, chci krátkou jenom. My jsme si nabrali zlatíčko a šli spát. Léčení asi potřeba nebudem, odmaskování. Ten únik bych tam dal, chraně, to je super. Toto, to mi dám teda to přitažení hákem, takže tohle asi potřebovat nebudem tu ochranu tak nějak a i takhle, takhle, posílení se asi hodí. No, tady ty bonusy z toho nebudou, ale kevar si potřebuje nalevelovat a myslím si, že můžeme jít, mohli bychom sem dát. Mohli bychom se na Dannyho, ale ten si taky minule myslím užil. Bude zase příště. Jdem na zásoby. Asi brát ani nebudu. To tam je za ty, za Kurios. Kevara musíme vylepšit, to je jako, to, o tom žádná, to jdeme na to. Rozhodně vezmu klíč. A teď tady koukám, že na tu čestu. Na tu zamčenou čestu se dá použít i kyselina. Je to možný. Nebo kyselina, ten protijed, a to je divný. Ne, ne kyselina, protijed. Já jsem si říkal kyselina, že to by to jako poleptalo, ale... Nevím. Jsem z toho teďka zmaten jak lesní včelák. To jsou ty základní vlastně. Pěcená voda je tady hodně. Je užitná lopata, no. Tak ještě lopatu. Pěcenou vodu. Klíč pochopitelně. Tak uvidíme. Je to jednoduchá obtížnost, střední úroveň, to snad mělo nějak vít.
Ale no, na druhou stranu se to nevylučuje, když se někde vyznáš, ale bojíš se tam, tak může to tak být, no. Cože, jaký alkohol? Myslím, alkohol. 90% místností, to je nejoblíbenější a nejúžasnější, to je tohleto. Klíč vlastně, veď? Ale jo, tak to máme. Já jsem idiot! Do prdkýka! Pochopitelně musím to otvírat s Lexionou. Zas tak nic rozdíl se nestalo, nemusím se kvůli tomu věšet, že? Proskoumejte mi to. Minimálně dostaneme ten. Ajajajaj, a je konec, přátelé, a je konec. Tyhle ty mě vždycky zabijou. Vždycky zničí. To odolný proti sněti, tyjo. Another one fall. Triste, pane, co mám dělat? Executed with impunity. Lexiono, ne Lexa. Jo, proto se bojí. Bojí se, protože se tam vyzná, nebo se tam vyzná, protože se bojí, ne, to je blbost. Ajej. Teď si tady čichnul a budem vytýzený. Ty zrůdo. Another abomination cleansed from our lands. No, nedostal bychom normálně nic, takže lepší tohle než nic. Wealth beyond measure. Let beyond measure. The brave and the foolhardy alike. Tak co, už to kupuje? Minule to bylo levný docela, Dark Dungeon. Kolik stál? 5 euro? Bylo docela dobrý. Sedm diváků, teda tohle vás teda baví neskutečně a pořád hlavně. Škoda, že už na Fallout moc lidí nechodí, no ale tak, hele, já pořád ještě jedu dál. Ještě je to únosný. Ohohoho, děkujem. The light, the promise of safety. 70, 90, jasná věc asi. Riskovat nemá cenu. Tlačíte 8 bodů stresu, ale potom dostanete podstatně víc stresu. Buď to neotevřete tak, jak máte. Tak a doufám, že tady něco bude. Začíná to připadat jako velice slabý dungeon. Řekl a zemřel. Nepříjemné. U mě tam ta lopata. Takže kolik jich mám? Mám ještě dvě. No, to ještě nedává nějaký jiný bonus, když to takhle jako zvládnete a už nemáte žádný stres. Tohle to může jenom klíčem, že jo? I lopatou. Tak to asi dám lopatou. Pěkný. Do! Ne, to prostě kosti a tohle to mě prostě nejde, já za to nemůžu, nehejtujte mě, nebo mě hejtujte, mě to je prostě jedno, já to dělat nebudu to dělat. Tohle to dělá co? Tohle dělá úplně všechno, je tam šest položek a každá má v průměru 13%. Nebo 16, nebo jak to vychází. To nevím, jestli si zkoušet. Chceme to zkoušet? Ale já to zkusím. Ale! To je to, co... Jo, tak tohle si vezmu. Ale nechci. Tady je příběh celá irrelevantní. No tak úžasně postavená hra v tom smyslu, že vlastně ten příběh je tady vykreslený během, já nevím, 3minutového videa na začátku a v podstatě víc nepotřebujete vědět ani. A pak se to děje během nějakých těch rozhovorů v soubojích třeba. Já nevím, jestli je nějaký video u toho, u Karmínku, ani nevím, možná tam něco bylo, že jo.
Ale to je prostě boží. Fallout 4 hraju. Nejenom hraju, ale i streamuju, ale... Sad se do toho vopsu. Aspoň jeden den o víkendu bych se do toho chtěl opřít. Aspoň ty 3-4 hodinky dá zase, protože... Máme 20. díl po 3 hodinách, to je nic. To je nic v té hře. Ježišmarja, jak je to... Já jsem si vzal ani cetky, že jo? A tak vlastně proč tady do toho dungeonu? Ani nechcete cetky. Their formation is broken. Maintain the offensive. The way is lit. The path is clear. We require only the strength to follow it. Tady můžeme dělat třeba hrát karty ve třech. Back to the pit. Díval ses na záznam. Mně se strašně líbí, jak mě přece jenom ten stream trošku tlačí do toho, abych se víc informoval a trošičku víc to začal hrát. A říkám, včera jsem za tou kamerou byl v korvetě. A vy si víte, jak to vypadá, tam jsou různý jaký schodiště, to vysoko, tak jsem tam skákal jak Batman. A takový parkour. A tak člověk to trošičku zná, tak se tam může dovolit trošičku bláznit. A je to fajn, je to fajn. A to mílko, to je úplně jiný způsob hraní. Tak obešli jsme tu jednu lopatu a doufám, že teda... To ještě tady doladíme. Tohle jsme říkali, že jsem zkoušel jenom, že jo? Jsem to zase sebral někým jiným, než jsem měl. Aha! To je asi kolik? 13%, že mi tohle to padne, to je dobrý. Ajajajaj, nepříjemná skupinka, ale je překvapená. A tady musíme pracovat na to. Výborně. Oni mají 5. Věřili byste tomu, že mají 5. Alebo 6. Tohle je mrtvej. Ne, mrtvé. Jeden zůstane asi, no. A když budu mít smlu, tak zůstanou dva. A prosto ideální. Ztratili jsme jeden jediný bod života v této hře. Kevare! Já mě seš publiku, ale nepředváděj se. Vždycky skočí na toho prvního, nebo asi toho posledního, co hraju, to je blbé. Vůbec by nebylo špatný, kdyby... Nechci vývojářům promlát duši, ale kdybyste měli v partě Lexionu, tak že by vám automaticky skočil ten ukazatel na tu Lexion. Po souboji třeba, dejme tomu, jo. Ale tak to je blbost, to by zase potom mohlo někoho znervozňovat a... Mohlo by to... Koho znervoznit a... Už to bude horší, ale to taky zvládneme. Já chci zabít tohohle. Udle. Tak. Hezkých 5. 4 a zbylo mu 5, nepříjemných 5 mu zbylo. A máme krásný únik, to je nádhera, ten dokáže pěkně dlouho do žeber. A tohle to může být krvácení, ale není. A je tam dokonce odolnost na postih. Abych chtěl udělat tohle. Tím pádem je mrkev. Tyhle dva jsou mrkev. Tohle si ještě zahraje teda. Mrtvá váha, s námi to pohnulo. Omráčení, kevare, drž si to. Lepší kolena, já to chápu, ale... A to machuje frech. A to je nepříjemné tohle. Pochopitelně jakýkoliv kritický zásah je nepříjemný, protože dostaneme stres.
To krvácení se prodlouží na 5 kol místo na 3 kolech. Asi takhle možná popojedu do zádu. To trošičku srovnáme. Tomu to dáme pod kůži, protože má obranu 25%. Tam hodíme takhle na ten výstřih, že jo. Můžeme ho třeba, můžeme tohle omráčit. Je nepříjemný to krvácení, viděli jste sami v tom minulém dungeonu, že... To, já jsem přemýšlel, že bych koupil víc těch léčení, krvácení a tak dále, ale jsem byl, jako víte co, no, zase jsem byl greedy a ale to dopadlo špatně, no, ale chci na to myslet. Ale já nejsem žádný odborník, já jsem jenom mladý muž z Vysočiny, no mladý, no, zrychtovaný z středního věku. Tenhle se nám tady rozdováděl, tak ho trošku sklidníme a... Léčíme bratry a sestry. Gently. This is how a life is taken. This is how life is taken. Ano, bych začal s to naučím přepínat pěkně, pěkně, ale. Tohle nikdy nedělejte. Nikdy nepokračujte dál. Teď jsem to říkal. Teď přijdeme s posměchem zpátky domů. Pěkně, pěkně, pěkně. Tak tohle to je nádhera. Je radost hrát tuhle tu hru. Tady úplně léčím Mindrak z té předchozí hry. Máme vyhráno, žádný stres. Mě tady teda milostivého TikToku. Ale to je nepříjemný hrdina. Taky dokáže dlouhnout za 8, za 10. No, mně se mu nelíbí mrkev. No, víte, no. To musí být frustrující, když jste kostlivec a potkáte panu. Oj, to byl hnusný vtip. Dorazíš ho? Pojď. Zaval si rečku. Hovořil jasně pro... To léčí i bez těch centek, no to, co to má za bonusy, že takhle léčí pěkně. Nemá tam nic. Tak, teď pohovžel tady... počkej, co potřebujeme na tu panu? Iron Maiden. Jo, potřebujeme léčivé bylinky, takže to mě nějak netrápí. Co tady ještě máme? Možná asi nic, jo, takže já bych třeba vyhodil lopatu. Tohle. Tak. A handsome reward. Handsome reward. Ještě nás možná něco čeká, ale doufám, že tam nebude něco, co jsem vyhodil. Ale vypadá to maximálně na souboj. A nemám už ani pochodně, tak tam jukrem. A je to skutečně souboj a bude to nepříjemné. Teď se tam to ještě zhoršilo. To bude hodně nepříjemný. Mhm, to je tady taky v prčicích. To dáme stres a hodně stresu, protože je tma. Mám 17 stresů za každý ten.
jak jsem říkal, nedělejte to. Nechoďte, nechoďte dál, když už můžete jít zpátky. Tak já můžu tady skončit a ukázat jenom ten kousek, to mílko. Tak můžu, můžu teďka, jo, teď až skončím. Tady to bude poslední dungeon. Tak až skončím, tak... Tak můžu ukázat jenom ty staty a tak dále, a kam bych, kterým směrem bych chtěl jít. A já jsem na začátku, takže a třeba v průběhu potom bych to třeba ukázal ještě, jak to bude dál, nebo jak je to dál. Tak, teď jsme se zbavili těch nejhorších a bohužel teda vidíte, že TikTok si bude muset odlehnout. To je příjemný, ale to se dá dělat. Když jste greedy, tak to prostě někdo občas odnese. Když se mi ho podaří omráčit, tak... Já jsem si připálil. Myslím si, že je konec dokonce. Dnesky jsem se srovnal. A stejně dneska budu hrát, takže to můžu chvilku ukázat, ale jenom chvilku, protože já si to pak chci užít sám. No tak jo, hele. Pojítej dungeon na 100%. Na 100% bohužel ne, protože jsem nepoužil po každý tady Lexionu. Dvakrát jsem, myslím, minimálně vynechal. Ale bude z toho nějaký zajímavý loot. Schválně jsem nešel bossovi, děkuji moc. Schválně jsem nešel bossovi, protože měl setku, kterou nechci, nevyužiju ve hraní. Chodit pod mě už teď rozhodně nevyplatí v téhle hře. Zatím to ještě šlo z začátku, mám tam pár videí, má jako v pytli se to jmenuje. To můžete najít na YouTube. Všechny čistírny jsou tento týden zdarma. Děláš srandy. Vůbec slyšíš to. Ale všechny čistírny. To znamená i tyhle čistírny. Tak počkejte, já si to... Když dostal Bob? To jde, to asi tak nebolí. Špatné rozpoložení, 100%. Hambalada. Takhle, sem. Špatné rozpoložení. Trachta, závrať. Ty jsi hodně šp... To je trachta, no. Teď se čekáte, že jo. Strach ze zvířat, rozhodnost, známý podvodník, démonománie, klaustrofobie, taková klasika. Klasická klasika, co chcete. Trouba ještě k tomu, kutil se zbrojemi a průzkumní z pahorkatiny. Prostě šílenec. Bych tam mohl někomu něco zavřít, ale něco na vyšší úrovni. To má Jurinka třeba. Má Daniela. Nemá nic, co bychom chtěli. Co máte, Luka? Abych spíš možná, ale... zavřel Dismasse. Tohle by vás mohlo docela mrzet. Takové obecné tohle. To se nikdy neztratí. A má tady ještě někdo nemoc? A kromě TikToka asi nikdo nemá jiný. Ale, co ty tam máš?
Aha, aha. A to je zrovna tady, jo? Zrovna jak... ne, počkej, tak... tak změna. Nemůžeš sem někam. Jo, pap... nemůžeš. Tak ještě jednou. TikTok počká hold, no. Nedá nic dělat. Bobby taky potřeboval trošku ale vylepšit, kluk jeden ušatej. Přemýšlím, jestli ho spíš je to neotočit. Koho tady mám? To zase nevím, já nechci toho dismase rušit. Co jsem dal dismasovi, to bylo docela pěkný, u Jurinky to nebylo tak přesvědčivý. Tak promiň Jurinko. Já musím Bobovi něco, tohle tam nechci. A tohle to je ještě horší snad. To je zamčený, že jo? Tak asi tak, no. Tetky nic moc. A vždycky... Okay. Nervozita v minus 5 přesas, to není dobrý. A pěkný. Barbaric rage and unrelenting savagery make for a powerful ally. Vždycky můžu vyhodit, že jo, takže to není problém. A ještě jsem se chtěl podívat... tady? Já jsem nezítkal vůbec žádný obrazy, to je boží. Nechci úplně pro... To nechci. To nechceš. Tak podíváme se, co bude příště. Já už teďka ukončím a podíváme se ještě chvilku na ten Fallout. Jenom chviličku, jo, na to mílko. No, příště bych rád babiznu. Ale já to zapomněl taky. Minule jsem to uvědomil až později. Ale vlastně máme tady dva bosse. Ale ani jeden nemá pěknou setku, takže příště bude hrát nějaký normální dungeon a pak se podíváme, kterýho bossa vybereme. Buď to už teda nekromanta na střední, anebo babizu na základce. Na střední na základce. Jo, takže uvidíme. A jaký bude tým dostupný, pochopitelně. Musíme vybírat moudře, protože babizna... To bude bolet. Tam bude potřeba hodně léčení, aby se každý dokázal sám léčit. To znamená... by tam určitě byl fajn třeba psovod atd. Postavy, který se měl léčit. A jsou flexibilní, jsou schopní bojovat ze všech pozic. Bez ohledu na to, kam je ta mrcha vyp, to vyflusne. Ještě musím zvolit nějakou taktiku v hlavě, protože nevím, jak to tam úplně funguje. Takže já děkuju moc, já nevím. Já vás teda nikam posílat nebudu, vy se rozutečte. Do všech lů a děkuju za obrovský zájem, to je strašně fajn mít tady přes 30 lidí. A určitě se stavte příště, zase bude upozornění na YouTube, anebo to uvidíte na Twitchi. Tak dejte si follow, dejte si sabíčky. A teď pojďme na to mílko, já si teda ještě odskočím. Já děkuju taky Jurinko, děkuju Martin, děkuju všem, kteří resabovali. A děkuju moc za tu dlouhodobost, jakou jste vydrželi se mnou. Mám svoje vrtochy, ale... Ale je to vpravo...
Je to vpravo na tom obrázku úvodním. A to tam ještě tak ještě dám někam do informací. Já to tam není. A tak se mějte hezky a dobrou noc. Pokud zítra stáváte, jakože asi většina z vás, jo. Já tady ukážu jenom v půl hodince, co tam mám. A... Jinak v popisku pod videem vždycky odkaz na Twitch, jo. Tak dobrou, mějte se. Asi jdu ještě. 5 minut mi dejte. Ostatní.